Otázkou všech na téma, a na to se můžeme podívat, otázka udržitelnosti všech našich projektů OP VaVpI. Samozřejmě ty modelové výpočty, které se dělaly, v podstatě vycházely z toho, co je možné, co není možné. Tady vidíte jakési náklady, které to centrum bude generovat v okamžiku, kdy teda budou dočerpány evropské strukturální fondy. To znamená, vidíte tady tu tabulku od roku 2016 do roku 2020, to znamená osobní náklady. Samozřejmě jsou tam ostatní náklady, to jsou provozní náklady a samozřejmě reinvestice. Když se podíváte na ten graf, tak ty reinvestice mají jakoby si dva píky. Dobře. Tady jsou jakési dva píky, to znamená, je tady vlastně první část a druhá část. To vychází z toho, že my ten nákup děláme ve dvou fázích. Vlastně v příštím roce se instaluje takzvaný malý klastr, což bude asi 70 teraflops, bude to v podstatě asi 4000 jader a v roce 2015 vlastně bude ten hlavní superpočítač, to je těch zbývajících asi 32 000 jader po tom součtovém výkonu toho jednoho petaflops. To znamená, to je vlastně tato část. To znamená, ono to je samozřejmě v perspektivě. Takže ty reinvestice jsou tam takto započítány a teďka vidíte potom, co to bude potřebovat v roce 2020. Celkem vidíte vlastně tuto sumu, kterou v podstatě potřebujeme na to, abychom za 5 let tyto peníze získali. To je samozřejmě z jedné strany hodně, na druhé straně ve srovnání s ostatními velkými projekty OP VaVpI je to zlomek, řekněme, bych řekl řádově 5%. A teďka, zdali jsme nebo nejsme schopni tyto věci naplnit. Takže ten další obrázek potom ukazuje něco, co bych nazval základní udržitelnost, která vychází z toho, že Česká republika se zavázala alokovat od roku 2016 do roku 2020 2,5 miliardy ročně na udržitelnost projektů OP VaVpI. Ano, my z toho pohledu ten náš podíl činí asi 4,7%, což je v podstatě tento řádek. Ano, to znamená to jakési, řekněme, minimum, které bychom mohli dostat od vlastně z programu, Národní program udržitelnosti, který už je dneska schválen v Radě vlády a to je v podstatě závazek, který dala vláda Evropské komisi, že z těchto peněz bude udržovat všechny výzkumné infrastruktury vybudovány v rámci operačního programu Výzkum a vývoj pro inovace. Takže já jsem si dovolil zase ten graf tady zobrazit, to znamená modrá část je takzvaný smluvní výzkum. Ano, to je výzkum, který předpokládáme, že dostaneme od firem. Ten odhad je relativně střízlivý, protože pracují asi řádově s 1/5 toho, co máme připraveno pro spolupráci s průmyslem. Protože vím, že ten průmysl ne vždycky dodrží svou slovo, takže nic proti průmyslu, já tomu rozumím, prostě ekonomická situace je jakási realita, se kterou je třeba pracovat, takže toto je v podstatě něco, co tady máme a chci říct, že už dneska, bez toho, že bychom ten superpočítač měli, tak máme ročně asi 15 milionů na smluvním výzkumu bez toho superpočítače. To znamená jen na těch jádrech, které dneska máme k dispozici. Mezinárodní granty, jakýsi odhad, který vychází zase střízlivý odhad toho, co dneska získáváme v rámci PRACE a dalších projektů. No a samozřejmě ostatní, a to je ta červená část, to jsou vlastně věci, které musíme získat jako institucionální podporu, to znamená vlastně jako výzkumná organizace, to znamená vlastně to je to, co se dneska rozděluje v rámci RIVu a co se bude rozdělat dalšími prostředky. Jsou tady Toucher, tady chci říct, že už třeba máme onen Toucher na 6 let objemu 267 milionů. To znamená, toto je část, kterou bychom museli skutečně vydělat na dalších zdrojích z různých grantových agentur, které tady máme k dispozici. Samozřejmě také včetně kooperativního výzkumu. Takže to je jakýsi základní odhad. Když se podíváme na ten druhý obrázek, a tím už skončím, když mi to překliknete, tak tady je udržitelnost, která by se nám líbila mnohem více, a to je udržitelnost, která vychází z toho, že se nedostaneme jenom to minimum z toho programu udržitelnosti, ale kdybychom dostali třeba jakýsi dvojnásobek, to znamená dohromady 71% nákladů krytí z NPU, což není nereálné z jednoho prostého důvodu, protože se ukazuje, že některé projekty OP VaVpI v podstatě do roku 2016 hotové nebudou. Víme, že ELI se dostává do velkých problémů, nebude prostě mít možnost být vybudováno v tom čase, který se předpokládá. To znamená, ty peníze v tom Národním programu udržitelnosti se tímto jaksi uvolní pro další použití. To znamená, tady, jak vidíte, už se dostáváme do situace, kdy vlastně jenom ten ostatní výzkum už se v podstatě pohybuje
já to řeknu takhle drobných, ano. Ale je to prostě věc, která si myslím, že se dá nějakým způsobem vyřešit a já si myslím, že prostě o tom to je, prostě se o to postarat, získat ty projekty, pracovat na tom, jako objíždíme, co se dá, získáváme partnery, získáváme v podstatě průmysl, získáváme tyto věci. Souhlasím s tím, že s průmyslem to nebývá úplně jednoduché a potvrzují to, co tady zaznělo, když jsme byli teďka na Carnegie Mellon, kde mají teda také v Pittsburghu superpočítačové centrum a měli jsme tam setkání s vědeckými řediteli toho superpočítačového centra a oni se tak, co byste chtěli slyšet, jo, jako nějaké what you want guys, tak já si říkám, tak chtěli bychom znát, prostě jaký máte model udržitelnosti. A načež teda ten jeden z těch říká, tak počkejte, odešel, zavřel dveře do té zasedačky, říká, teďka můžeme pokračovat. Říká, jediný, kdo tady máme jisté místo, jsem já a tady John. Jako jo, to znamená, v podstatě skutečně platí, že jsou odkázáni na to, zdali ta NSF ty peníze jim dá nebo nedá a skutečně platí, že ve Spojených státech ten výzkum, který se týká průmyslových věcí, se alokuje spíš na ty firmy, které jsou silné. Boeing, samozřejmě různé Lockheed a podobně. Nicméně v České republice žádné takové superpočítačové centrum není a my máme příslib jaksi toho, že bude chtít naše služby využívat i Škoda Auto. Hovořil jsem o tom Vistonu, kde ty věci běží. To znamená zcela určitě tady ta možnost tyto věci získat je větší. Takže asi tolik k tomuto. Děkuji. Děkujeme. Ještě je možnost jednu otázku z publika, jestli je o to zájem. Pan profesor Flusser. Děkuji, to ani není otázka, jenom odpustím si jeden komentář. Myslím, že na tomhletom grafu je krásně vidět, proč tolik lidí říká, že ty strukturální fondy a ty projekty OP VAVPy jsou do budoucna neštěstí české vědy, protože na tom národním programu udržitelnosti budou odčerpávat čím dál tím víc peněz z jednoho balíku, který je rozdělován na vědu. A tohle to bude na úkor všech ostatních institucí. To samozřejmě není vůbec vaše vina, to je jenom komentář. Ne, já si myslím, že tomu tak není. Toto je to NPU, byť teda závazek České republiky je zaplatit 2,5 miliardy ročně na udržitelnost OP VAVPy, tak ten NPU program je definován tak, že se na to můžou podívat všechny infrastruktury v České republice, i pražské. To znamená v podstatě nejen OP VAVPy, ale i pražské infrastruktury se budou ucházet o finanční prostředky z NPU. Takže není to o tom, že odčerpáme peníze z jiných projektů. Bude se to skutečně muset hodnotit, bude se muset nastavit principy hodnocení těch center, ale těch 2,5 miliardy, byť závazek České republiky byl, že to bude směřováno na OP VAVPy, tak jak je to dneska definováno a schváleno v RVV, tak to tak není. To znamená, můžu vás jako teďka uklidnit v tom, že budeme se všichni, tak jak tady sedíme a provozujeme nějaké infrastruktury, muset prostě probojovat tomu, jaké peníze z toho dostaneme. Takže je to prostě otevřený balík NPU, Národní program udržitelnosti, nejen pro OP VAVPy, ale pro všechny infrastruktury. Ale zatím to tak nevypadalo. Nevypadalo, ale takhle je to schváleno. Jo, takže takhle to je. Jo? Dobře, děkuju. Tak ještě pan profesor Zlatuška. Tahle mi přijde tady to poslední, že je zvlášť povzbudivá věc. Já když jsem se díval na klíč, podle kterého byla sestavována Rada pro výzkum, vývoj a inovace, tak jsem měl dojem, že je to hlavně kvůli zabezpečení těch financí. Jestli to tak nebude, tak je to potěšitelné. Tak já myslím, nemůžu říct, že by se mi to extra líbilo, ale já jsem ochoten přistoupit na argumentaci, která je zcela oprávněná. Prostě v Praze je spousta výzkumných infrastruktur, je třeba je podpořit. Takže já si myslím, že proto ten NPU byl schválen tak, jak byl schválen, jednomyslně. Takže jak říkám, všichni tak, jak tady stojíme, my, co máme na starost OP VAVPy, vy, co máte na starost jiné infrastruktury, budeme muset v roce 2016 všichni jak si soutěžit o to, abychom z těch 2,5 miliard dostali něco pro vlastní potřebu. Záleží na tom, jak úspěšné ty infrastruktury budou, aby byly financovány. Tak jo, tak tímto slovem skončíme náš dopolední program. Všechny vás srdečně zveme na oběd a začátek odpoledního programu je plánován na 13:45.